Myslím si, že se projevily ty naše změny. Vyhrajeme dva zápasy po sobě v jednom složení. Trvalo nám to, než jsme vůbec našli trošku tvář svoji. Přestali jsme tam z mého pohledu jednu jasnou šanci Jablonce, ještě jednu nebezpečnou situaci. Nebyli jsme nebezpeční až po prostřídání, až když jsme do toho šáhli. Tak trošku jsme se zvedli do poločasu, měli jsme tam jednu dobrou šanci Hladička Salamiho. Ve druhé půli jsme šli do vedení, myslím si, že pokud jsme tady chtěli uspět, tak jsme zatím tím museli dát druhou branku prostě v breakové situaci, které jsme měli, my jsme to neřešili dobře. Byly tam příležitosti na tři další branky, bohužel pak ty standardy, kterých bylo moc, to jsem možná řekl na kulturně. Prostě jsme jednu neustáli a ten zápas skončil 1-1. Samozřejmě, kdyby jsme třeba dostali branku v první půli, tak bych to viděl jinak. Teď jsem zklamaný, protože jsme si myslím, že jsme za druhou půli jsme to mohli udržet, tak nicméně Jablonec pracoval do konce a branka prostě přišla 1-1. My máme do zvenku, bereme to tak, jak to je. Tak do rizika jsem šel s tím druhým střídáním, samozřejmě, protože to první bylo jasný. Když jsme chtěli střídat, tam jsme museli zareagovat jinak, protože Vivaldo odešel. To druhý bylo nutné, protože jsme nedokázali podržet ve středu balón, tak jsme tam byli Salamiho a naše hra šla výrazně nahoru. No a to třetí bylo taky rychlý, k ním prostě trošku stěžoval na Salamiho, nechtěl jsem riskovat, takže jsem věděl, že prostě 55. minutě, že může přijít nějaký malér. Tak jestli čekáte, že budeme ty soupeře všechny válcovat, Jablonec má mimořádný mužstvo, z jeho pohledu je výborně trénovaný, velmi silnou ofenzivu a my jsme nečekali, že tady vyhrajeme 3-0. Já jsem čekal první půli kvalitnější hru, takže částečně to, že prostě točíme sestavu, to je jedna věc. Hráči ani si nestačí na něco zvyknout a zase už tam máte nový jednoho, dva hráče. A druhá věc je pořád, aby jsme hráli nejlepší zápasy, když jsme měli vepředu Mahutoviče, takže my hledáme pořád náhradu a to není jednoduchý, protože Bratanovič je pořád ještě mladý hráč, Čukoma je úplně mladý hráč. Takže mi pořád dneska po dlouhé době zahrál velmi dobře Licingy. Ale potřeba, aby nám ty strany hrály obě dvě, aby nám hrály dobře vepředu a pak se k tomu zase vrátíme, takže já tady z toho nedělám žádnou tragédii. My prostě jdeme zápasu, že to je fráze, ale snažíme se to vylepšit. A jsou pasáže, kdy jsou velmi dobrý, jsou pasáže, které dobrý nejsou. A to bylo úvod zápasu, ale beru to tak, jak to je. Nějaký závěrečný dotaz? Ne, ještě bych se mohl zeptat na to, protože jste říkal, že jste to řekl trošku kulturně, takže měli hodně standardy Jablonec, tak jak jste to myslel? Já u toho kulturně zůstal. Zůstane tak. Děkuji. A co jste tím chtěl teda naznačit, jestli se můžete? Zůstaneme u toho kulturního, nebudeme pokračovat. Já když jsem říkal, že toho zůstanu, tak jsem chtěl naznačit, že u toho zůstanu. Tak. Postarám to moc neosvětlit. No ne, tak jako... Nemůžete si dát ty standardky sami třeba? Nemůžete si dát ty standardky sami? Já bych se tady nepouštěl do žádných dialogů, řekli jsme, že zůstane ve kulturní. Můžu? Dobře. To nechám na posouzení vás, novinářů, jestli jsme si za ně mohli sami nebo nemohli. Jestli jsme si mohli za offside, který tady prostě udějte názor vy, vy jste psali o Matulovi, píšte o tom, co jste viděli, pokud o tom chcete psat. Já jsem se vyjádřil tak, jak jsem se vyjádřil, zatím si stojím, prostě, že tam bylo hodně standardy. Říkáte, že jsme si za ně mohli. Zjistili, jaký fotbal dokáže být, ale prostě to se stává, co se týká nasazení, tak dneska nemůžu hráčům vyčíst vůbec nic, prostě chtěli vyhrát, nebyli jsme odměněni, to se stává. Co se týká prvního poločasu, tak si myslím, že jsme byli jasně lepší, dobře jsme reagovali na přednosti soupeře, rychlý protiútok, kdy jsme dobře zdvojovali na stranách hřiště, krom jedné situace, kdy jsme tam nebyli správně v postavení a Licingy, kdy se dostal do situace 1-1 a samozřejmě má kvalitu na to, aby to vyřešil. My jsme svoje příležitosti v prvním poločase neproměnili, samozřejmě v té přesnosti a kvalitě na míči, po zisku míče, tam máme furt rezervy. Co se týká druhého poločasu, tak jsme věděli, že,
že můžeme do toho utkání zasáhnout, že soupeř už tolik možností nemá. Bohužel jsme dostali nešťastnou branku ze standardní situace, kdy si Tomáš Jednonský dal vlastní gol. A o to víc si cením toho, že s takovýmhle průběhem to kluky nezlomilo a šli za vyrovnáním a já si troufám tvrdit, že i za výhru. Protože šance Víti Beneše bolala po gólu, ale dneska jsme nebyli, jak už jsem řekl, odměněný. Nic to nemění na tom, že si myslím, že dneska jsme měli vyhrát. My jsme si asi od začátku přípravy se bavíme o tom, že samozřejmě tu útočnou fázi potřebujeme zjednodušit a tím, že máme problém s proměňováním šancí, tak prostě si potřebujeme vytvářet víc. A my to takhle chceme hrát, samozřejmě Tomáš je natolik zkušený, že když přijde do zápasu, tak okamžitě chytne tempo hry, takže Tomáš samozřejmě naši hru oživí. Já si myslím, že jsem moc sestavu nepromíchal, samozřejmě na těch ofenzivních postech, kde ty kluci prostě mají enormní vytížení, tak a jich přihlídnutím k věku Tomáše Číška, tak prostě jsme chtěli dát příležitost klukům, který ještě nejsou vyzkoušeny, takže ani jeden z nich mě nesklamal, takže já kdybych mohl volit sestavu znova, tak bych to udělal stejně.